tému dnešního videa. Dneska si zahrajeme hru Farming Simulator 2016 nebo Farming Simulator 16. A jsem to společně s Kubou. Hodně bavila. Takže nevíme to, kolik je jí tam lajků. A teď, já teď jdu odvést tady tu Kubu, co tady naplnil. Já nevidím kudy. Počkej, já jsem někde u nějakého prostředka. My jsme ještě nevyzvedli tu zábavu. My jsme ještě ne... Ježíš, ale dělej, Kubo. No, tak počkej. Já nevím, kam to mám vést, co to je. To naplnil, obilí naplnil. Takže do stanice. Jo, já už jsem skoro u toho a já to hledám. Pardon, jo, teď, jo. Já to vezu teď do stanice, to je ze včera, jak mi to Kuba naplnil. Že to je obilí, že jo? Že jo? Ne, to je to, ne. Tam ta. Ta mrkev? No. Ježišmaja. To jsem nevěděl. Ale to taky patří do stanice. A to vydělává ještě víc než to obilí. Jo. OK, tak tam jedu. Jsme to moc nebrali, že prý to vydělává málo. Jo, já to mám tady napsaný, že to je mrkev. Kde? Tady, nahoře. Ach jo. Tak jak to vypadá? Dobrý? Už to vzal? Dobrý, jo. Tak to naplň a podívej se, jestli už nám to vyrostlo, protože já tam budu určitě za díl. Počkej, potkáme se. Počkej, já jedu tudy. Aha, tak nic. Tak Počkej, já se podívám. Nepotkáme. Já vím, kudy jedeš, já to vidím. Já to vezmu tudy totiž. To je ta zkratka. To je moje taky zkratka, víš, ty expert. Já jsem ji stvořil. Ne, já. Já jsem dravec. Jo. Tak, já to vezmu skrz pole, já to nebudu brát skrz silnici. To je dobrý, my můžeme teďka stáhnout všechno. Co? No všechno může prostě stáhnout. A důvod. Důvod? No. Víš kvůli čemu? Kvůli. Kvůli tomu, že máme Aptoide, ne? Tak nemůžeme stáhnout všechno. Pokémon Go. No Pokémon Go můžeš i na mobilu. Normálně. No, mně to nejde, víš. Ježíš. Ten má slabý víte, má slabý modul. Ne, ten model. To je jako modul. On má minus. Ty kraso, to už nemusím ani polejvat. Je to vyrostlý? Jaj, pojď. Půjdem do sil. To ještě nemusím brát do sil, když to ještě nevyrostlo úplně. Vyrostlo, ne? Ne, to ještě musí trošičku. Jo. Ale je to maso, co? Hele, máme 35, jo. Ještě stačí pár a budeme mít ten nový traktor. Další. Jo. My jsme blbci. Co? Proč jsme tamhle to nepoorali? Ježišmarja, tak to pooraj. A proč zase já? No, protože já teď vezu zpátky a budu naložovat. Jo, teďka kdybyste někde jinde vypojila, já bych to tady všude hledal. To jsem se neměl. Už mám 59 benzínu. Já mám 43. My jsme se dohodli, že budeme mít každý svůj traktor, že jo? Každý dva. Jo, každý bude mít dva To své. by bylo masakr, kdybychom měli dva kombajny. Jo, to by bylo strašně masakr. Ale to jsme museli mít víc polí. Nemuseli. Museli. Kdybychom zaseli jeden, No. tak by nám, a vyrostlo by nám to úplně všechno na stejno, tak můžou dva sekat a my odvážet. No jasně. To nám taky napadlo makovice. Jo, tak já si jdu uklidit ten svůj traktor a půjdu asi nebo ne, já musím to, jak se to jmenuje. Já to musím polejt. Katanu. Hlavně to nedělej se zaměstnancem nebo s tím nájemníkem, nebo jak se to jmenuje. To by se zjistil, že ubírají peníze. No jasně no, já jsem se, že už že ještě nezačal. Protože on je tam totiž šéf. Tady Kubíček. Furt Kubíček. To je jedno. Právě vypadám jako Kubíček. Jo, jako já. Podívám se. Jo, ještě to. Ono je normální, ta pšenice jde normálně. 80, kam jde pšenice. Sakra, ono to najde vidět. Pšenice jde zase do stanice. Zase vydělám nějaký prachy, jo. Já furt jezdím do stanice a zpátky lidi. Já jsem jenom jednou jel do přístavu, ale jinak furt jezdím do stanice, co? Já už tam měl dvakrát.
No a já furt jezdím do stanice. Prosím. Dobrý. Kolik Umím máme se. hodin? No, půl třetí. Já půjdu. To už to máš do oraný? Ne. Jak to může mít už do raný? No, protože to se zdržuješ teda. Já vůbec měl půlku hotovou. Kdybychom měli ten traktor lepší, tak už bychom to dávno měli. No, tak máš trochu přidat do kroku. A ty máš taky přijet do kroku. Já tam ještě nejsem, pojedu do stanice. Ach jo, co pak koupíme? Koupíme traktor. Co děláš? Dej plnej plyn, ne? Já to tady musím narovnat na tu čáru. On couvá lidi. To neumím. Já na to nejsem žádný expert. No táčím ho. Jemu je vlastně jede. Aha, nejede. Tak já se budu... Co děláš? Orej Koukám na to. tebe. Orej to. A co budu dělat potom dřív, až vyroste? Potom to... No, protože potom si koupíme kombajn. A budeme to jezdit kombajnem. Počkej, ale my máme vlastně nějaký zábavy taky. Jaký? Víš jaký? Hm? Ty víš jak? Tam je ten kruháč. No. Tak bychom tam měli. No to je teda zábava. Mně se to líbilo. Tak koupíme ten... Já ho koupím, ten traktor, jo? O, jak zatím mizí za mnou úplně ty koleje. Tak už to vyložím, jo? Už to vyložuju. Pardon, teď jsi slyšel asi nějakou ránu od sousedů. Ale teď za chvilku budu přibývat peníze, jo? Teď. Je, tady byl klid v chaloupce. 48 000 máme. To je dobrý. Takže máme na nový traktor, tady budeme mít další nový traktor. Ty, kámo. Co děláš? Já jsem se jenom díval, protože on tady má být takový velikánský s kolama, víš jaký? Jo, no. Ještě ten pole. Já už si vezmu kombajn. Lidi, já vám to ukážu. Ještě větší. Tohle. Koukejte na to, A vedle ještě jeden. No. Koukejte na to. Na sekačku musíme mít. Sekačku ne. Ale tu trávu si musíme nejdřív koupit. A tady můžeme dát z obou stran, můžeme se. A to stojí 44 000, na ní máme už. Na ní už máme, ale nekupují, prosím tě. Tohle se nám... Tak tohle nebudem kupovat na pozbírání potom. Tak. Nemůžeme nic ještě koupit. Mluvej nahlas, ne, když ty koukej, tak mluví. On to musíme koupit. Já jsem řekl, to musíte koupit, jo. Tak, já to. Co budeš dělat po tréninku? Po tréninku budu hrát za kamerou nebo budu natáčet. A s kým? S někým? To nemusí být multiplayerová série. Tak, lidi. Já už tady budu, já mám strašně málo benzínu, mám 35%. Ale nebudeme hrát. Nebudeš hrát tuhle, uděláš si svoji novou. Ne, budu. Tuhle budeš hrát. No. Ne, Kubo. Pro já pak nebudu vědět, co si tady koupila, co ne. Tak si udělej svoji. Ježíš. To je 10 typů hráčů, to vyjmenuji. Kam jsi dal to? Víš co? Kam jsi to dal? Co? No, kde se to polejvá? Hele, už to je vyrostlý. Co to by to? Ještě ne. Já. Ty to jdeš připravit. Ne, já si jen tak se připravím jenom. Já vidím úplně nad tebou ten vykřičník. Vydržte lidi chvilinku, dejte mi minutku. Střih? Jo. Tak, já jsem tady zpátky. Akorát nám to pole vyrostlo, takže můžu jít orat. Sklízet. To jede pomalu. Strašně pomalu. Musíš. Tady není kukuřice, řepku a olejku. Kdyby to byla řepa cukrová. Ale fakt existuje řepka cukrovka, myslím. Jo, existuje. Tak? Mhm. My jsme se to učili, jo, ale už ve 3. třídě. Víš co, my se to na té škole, na tady, co já jsem nový,
tak, tak tam se to učíme teprve teď. My jsme to, já jsem to strašně odflák jsem to strašně. A mě už to nebaví teďka. No už to máš skoro dooraný, Kubo, v klidu. Tak já to doorám a ty budeš zase sít. Klidně. A ty budeš jezdit s kombajnem. A odvážet? Ne, to budu odvážet já. A co zase zbyde na mě? Pojď, dělej, já už to máš dooraný? Jo, ne. Ty jo, Maria. Ale už mám 30%, jo, tak by se měl trochu zabrat. No, tak Ta řepka olejka přidává strašný málo množství. Tak pojď. Vydržte lidi, teď si asi kousnu, teď to pojede samo trochu, Čau, takže... tady z Kůly, vedle mě je Filip. Jdeme zase dělat boty do obchodu jako vinuly a do něj nugy, takže není Filip. Lidi, teď si kousnu, jo? Jam, jam. Rohlíček, plouštíček. Já tady tu rovinku neumím. Tak se nauč. Trošku jako by umím, víš. Budu už mít polovinu, jo? Hele, přijď s tím traktorem, prosím. Počkej, já už to budu mít skoro. Hej, polovina pole a furt nemám ani polovinu. Jedno pole vyjde na 100%. Je, tak to bude. Tak to by mi muselo dát asi celý, ne. No, celý pole musím sklidit, aby jsem měl 100%. No a musíte to dáš, to vysypeš, tak to musí asi dát taky. Hej, v tomhle se to nedá vůbec držet rovně. Jedem, jeď. To skoro mám sklezený do oran. Už si tady, nebo? Ne, už to budu mít oran, tak já ještě do orán. Tak já to tady furt sklízím. Kolik máš? 54. No tak už máš dávno po polovině. No, ale jakoby já jsem dooral celý pole. Teda dooral. Už konečně zasly ty světla, mě to úplně vadilo. Tak jedem, teď si kousnu asi. Vadily ti taky ty světla? Sakra. Je. Co dělá s těma klíčema? To je slyšet, ale. Nevím. Co dělá? Děláš si s nimi sran takový poslední kousíček a ono to nechce vzít, když to přejíždím. To ještě víc vytočím. Konečně. Jo. Tady točím. Podívej se. Vidíš to? Dělej. Vlez tam. Ježiši. Proč jdeš hlavně? Aby jsem to dooral. Co děláš? Seber to. No. Když tomu dál. Udělal 8. No. Tak to bude trvat, než to celý zmizí, co? Přijet s tím traktorem pro mě, jo? A to dosekávám. Tak je. Tak ale vem válník, jsou ve stodole oba dva. Oba dva jsou ve stodole. Ve stodole? Jo. Ty je máš tak, jo, vychcený. What the fuck? To je. A jaký je ty čí víš? Já kdyby se to dalo pojmenovat. Tvoj ten nalevo. Tenhle no, to si do něj narazil. A to je jedno, můžeme se je střídat. Už jsi tady? Já už jsem dooral celý pole. A nemám ani 100. Co? Koukej. Koukej se na to, mám 75. Tak aspoň, že něco. Trochu jsem to odflák, jo? Tak 8% mám. dělej, už jsi tady? Jo, hele, už to bude muset končit. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete dát like a odběr. Tak jo, tak já se potom to dílu učím. Ahoj!